Čau, takže jsme na letišti v Santanderu, kde začíná moje surfové dobrodružství k získání ESI surfového kurzu. A teď letíme do Londýna, jinak nějaké doporučení pro cestování. Nikdy si nekupujte letenku přes eSky, protože vám pošlou tady ten super papír jako vaši elektronickou letenku, kterou si máte vytisknout a přinést. A jediné, co tady s tou elektronickou letenkou můžete dělat, tak je si udělat vlašťovku a někam ji zahodit, takže tady to nebrát. Tady celá moje bagáž s prosurfem a samozřejmě moje goučko, nějakou muziku a buďte dobrý nálady, protože to bude takový punkový trip, že to jsem ještě nezažil. Takže zdravíme ze Santanderu a příští zastávka Londýn, takže London's calling. Tak takhle jsem do letadla ještě nenastupoval. To asi vypásnul dvě komentátorky nějaký televize, protože zatím ještě nezavřeli tu Suzuki od té doby, co jsme vlezli do letadla. Tak doufám, že to nebude trvat celý let. Forget it, brother. Go it alone. I'm calling. Zombies and tanks. Breathing it out. Calling out of bed. I'm calling. Ain't got no swing. Just on the ring. Tak jsme tady. Londýn. God save the Queen. Jestli jsem někdy viděl horší navigaci na půjčovnu aut než na Stansteadu, tak jsem asi spál celou dobu, protože tady je to úplně nejhorší. Člověk se to někam dostat, nejsou žádné značky a zkusíme to najít a dostat se tam, protože se odsaď musí jet na půjčovnu aut nějakým superbusem. Tak uvidíme, jak budeme úspěšní. Zdravím z Londýna. Ironie tomu trošku napomohla a hodila mi pod nohy lavičku v podání mojí blbosti, protože jsem si samozřejmě ve svém autě zapomněl svůj řidičák, takže jedna důležitá věc, když někam pojedete, budete mít buklý auto, zarezervovaný, tak prosím vás, vemte si řidičák. Takže já jsem teď sezbíral zbytek sil, utřel jsem si slzičky a vyrazil jsem na Victoria Station, ze který by mi měl jet ve 23:30 autobus do Newquay. Pojedu přes noc asi 8 hodin, jinak bych to odřídil asi za 4, takže pardon, neuvidíte mě řídit, ale můžeme se vrhnout na Londýn. What? Tady za mnou je podle všech dostupných informací Buckinghamský palác a vypadá to, že tady bezpečí královny berou podle palební síly všech jejich strážců docela vážně a ne jako u nás Miloše, ale že to tady fakt
vypadá jako uklizeně, příjemně, hezky, čistě, takže jsem se někam domotal, tamhle možná vidím. Ahoj. Nazdar. Musím říct, že Londýn se mi začíná líbit, protože jsem teď skvěle pokecal s týpkem, jsem mi prodával tiket na autobus a bylo to úplně skvělý. Věděl o Nazaré, věděl o velkých vlnách, ale se mě ptal, jestli nejedu náhodou surfat do Newquay. Super, lidi jsou tady hrozně příjemní, furt se na vás smějou, což je úplně paráda v tomhle tady počasí zamračeným.